Je tady pan Odvárka? Je, tak se podíváme na zprávy, co máme za novinky. Tohle je dobrý, hovězí kuře na paprice. Dobrou chuť. Jako inovace, jako a volnost určitá, mi se to líbí. Tohle taky, akce, kup 3, zaplať 3, platí pořád. Taky dobrý. Do tohoto myšáka nesmí dospělí, je tady napsáno. To je na kolotoči, na pouti. A tady píše Veronika Hnízdilová. Ano, hned bych měla pocit bezpečí, kdybych do toho posadila svoje dítě. Ten sotva stojí, myšák. Vhazujte letáky pouze s akcí na rum. Rozumím. Pracuj opatrně, hovno bereš, takže to známe. To je jako základní pořekadlo a to je všechno, to stačí. Bylo toho dost.